Strašnej balík emocí. Moc krásný to je. Jsem hrozně ráda, že jsem tu byla. Fantastic. It's like a time. It feels, it see, everything seems just great. Já si, co bych si myslel, my jsme tady. Po tour jsme i tady, no. Tak co bude dál? Jsem tam. Včera jsem si uvědomil, že jsem fakt unavený. Koloběžky, ať si říká, kdo chce, co chce, je náš český národní sport.